Dobrý den, vítejte u našeho dalšího dílu našeho školního podcastu. Dneska jsme si pozvali na rozhovor Kiki Siselovou, která se věnuje krásnému sportu a to jsou mažoretky. Já tě zdravím. Dobrý den. A hned se zeptám první otázka, jak jsi vlastně o tomto sportu dozvěděla nebo kdo tě k tomu přivedl? Tak vlastně moje spolužačka, bývalá, s kterou jsem chodila na první stupeň, tak to dělala přede mnou a já jsem vlastně o tom sportu nevěděla nic. A ona vlastně, jak to dělala, tak mi to ukazovala různé videa z tréninku i ze soutěží. A tak jsem si tak jako řekla, že bych chtěla přejít na nějaký takový víc holčičí sport, protože předtím jsem vlastně dělala třeba taekwondo a tenis, což hlavně dělají asi spíš kluci. A tak jsem si řekla, že bych to chtěla zkusit. Tak jsem to řekla nějak rodičům, moji rodiče se spojili s rodičema od té kamarádky a našla jsem s mamkou nějaký nejbližší klub v Hlučíně, právě Ballerissimo. A mamka našla nějaký nejbližší termín, kdy bych vlastně mohla nastoupit na první termín. A tak jsem nastoupila a už to šlo. A už jsem vlastně... V kolika letech jsi začala? V 6. V 6. Zhruba v 6, v první třídě. Předtím jsi dělala tenis A taekwondo. Jak ti napadl tenis a taekwondo? Tenis bych chápal, ale to taekwondo? No, taekwondo hlavně chtěl taťka spíš, protože můj taťka dělal v jedné práci, kde za ním přišli nějací hosté a oni jakože právě to taekwondo vedli. A já jsem zrovna, jak tam přišli, tak byla u taťky v práci a oni mi to nějak jako nabídli a já jsem teda do toho vůbec nechtěla, ale můj taťka říkal, že bych to mohla zkusit, ale dělala jsem to asi 2 měsíce a nebylo to nic pro mě. A tenis, tak to už bylo něco jako lepšího, to už jsem si řekla, jako, že jo, že to zkusím, že i chci, že by mě to mohlo bavit. A u toho jsem teda vydržela necelý rok, ale taky už potom prostě to nebylo úplně pro mě, už mi to nebavilo. Pamatuješ si svůj první trénink? Dopodrobna úplně ne, ale vím, že jsem přišla, nějak se seznámila. Byla jsem vlastně úplně v té nejmladší kategorii. A holky vlastně už trénovaly sestavu s trenérkou a já jsem se vlastně s druhou trenérkou a ještě s nějakou jakoby starší holčičkou jsem se učila nějaké úplně základní prvky točení a už vlastně po prvním tréninku jsem byla v sestavě. Takže to byla jako velká cesta pro mě. Nečekala jsem to, ale byla jsem samozřejmě ráda. A když se řekne mažoretky, tak spoustu lidí si vybaví takový ten starý model pochodování a točení hůlkou. Tak co k tomu řekneš? To už vůbec není, je to spíš balet a gymnastika. Je to určitě náročnější jak na fyzickou stránku. Tak jde spíš o to, že všichni si fakt pod tím představí tu dechovku, jenom točení hůlkou a pochodování, ale každým rokem se ty mažoretky posouvají a je to fakt opravdu spíš balet, gymnastika, trénuje se třeba 3x, 4x týdně, jezdí se na různé takové akce a je to určitě každým rokem něco víc. Jaké jsou disciplíny, po případě kategorie v mažoretkách, protože oni to mají nějakým způsobem rozděleno? Tak co tam všechno můžeme najít? Tak v disciplínách je náčiní hůlka a pompomy, i mace a flag, ale to už se, jakože asi to používám míň, my třeba teďka v Ballerisimu to nemáme, nebo neměli jsme, ale hlavně teda jsou populární pompomy, neboli třásně a hůlka. A kategorie jsou různé, jsou vlastně velké formace, kdy je tam třeba až 25 děvčat, pak jsou menší formace od 4 do 7 a pak jsou teda sola, kdy vlastně tam tancujete sám, a nebo dua a tria. A buď to jsou mixy, že vlastně v tom duu třeba máte hůlku a pompomy a pak se to nějakým způsobem v polovině choreografie vymění, anebo jsou jenom batony, hůlka, anebo jenom pompomy. Nevím, jestli jsi zmínila i Akrobatiky. To je vlastně s hůlkou, akorát se pod tím dělá víc gymnastika, protože gymnastika se spíš dělá s těma pompomama, ale nedávno se právě otevřela ta kategorie i akrobatik, takže se pod tou hůlkou dělají různé přemety, salta, hvězdy, tak. V jakých disciplinách ty soutěžíš? Já teda hlavně v batonu a v 2 batonu, mám 2 hůlky a nehodlám to měnit určitě, já úplně nejsem pro pompomy, nejsem úplně gymnastický člověk, ale
No, mám hlavně batony a 2 batony už od vlastně začátku, co jsem nastoupila. A jsi v solo teda, v kategoriích, ale děláš i velké formace, je to tak? Co tě více baví? Určitě asi ty větší formace, tam jsme jako tak jako všichni za jednoho, jeden za všechny, je to takové, že tam všichni víc věříme a třeba minulý rok jsme právě sahali i na hat-trick, 3 roky po sobě mistrymi, se úplně nepovedlo, ale prostě ty velké formace mají něco do sebe, samozřejmě co mě taky baví, jinak bych do toho nešla, ale je to skupinový sport, není to samostatný sport, takže je to hlavně o těch velkých formacích. Jaké máš úspěchy, když se podíváš nebo ohlédneš za svojí dosavadní sportovní kariérou, tak jaké největší úspěchy teda máš, nebo na které si nejvíce pyšná? Tak největší úspěchy jsem měla v kadetkovské kategorii, zhruba do 12-13 let, když jsem měla i víc choreografií, třeba 12, a to jsem třeba na mistrovství České republiky skončila 2. se solem, nebo jsme se sestavou byli první, s duem jsem byla vlastně první. A no, hlavně v té kadetkovské kategorii, v té mladší, jsem měla víc úspěchů, samozřejmě, ale na mistrovství světa, mistryně světa, byla jsem vlastně i v Chorvatsku na mistrovství Evropy, to si už úplně nepamatuju, ale vím, že jsem tam měla vlastně se sestavou a ty úspěchy stačí vlastně k tomu, že se dostanete právě na to mistrovství světa, mistrovství České republiky, protože to je hodně těžké, na té kvalifikaci ta konkurence je velká. Ale no, můj největší úspěch, když to vezmu za solo, byl vlastně minulou sezonu v té juniorské kategorii, protože tam je fakt obrovská konkurence a to jsem vlastně byla 2. na mistrovství České republiky právě s tím solem 2 baton. Ale no, největší úspěchy jsou hlavně fakt za tu asi i velkou formaci v té kadetkovské kategorii, tam toho bylo hodně těch titulů. Super. Cítíš podporu ze strany rodičů, blízkých a kamarádů? Obrovskou. Moji rodiče mě hodně podporují, jezdí na soutěže, moje mamka právě je i třeba ve vedení klubu, dělá taky různé přednášky a tak, takže do toho taky jako vidí. Taťka taky je na soutěžích, takže obrovskou podporu ze strany rodiny mám a od kamarádů taky samozřejmě. Kdybych si měla vybavit svůj třeba týdenní program od pondělí do neděle, tak jak to třeba, vím, že na základě toho, jak se blíží soutěž, tak asi ty tréninky jsou intenzivnější a možná delší, ale jak vypadá zhruba ten týden tvůj? Před nějakou soutěží? Před soutěží třeba. Tak před takovýma těma prvníma soutěžema, nějakýma nepostupovkama, třeba co jsou v únoru, v březnu, tak tréninky jsou úplně normálně, třeba si dají jenom nějaké individuální třeba na solovky, ale jinak jsou vlastně normálně, třeba se jenom jednou nějak zdelší, nebo se přidá tréninku, bere trénink, dá se třeba na jiný den, ale to už je potom, jakože, jak se to třeba hodí trenérkám. Ale před těma většíma soutěžema, třeba před mistrovstvím světa, který je na konci srpna, tak máme týdenní soustředění vlastně na začátku srpna a to se trénuje nejvíc, protože je to poslední soutěž, největší soutěž sezony, ale jinak ty tréninky jsou v podstatě stejné. Kolikrát týdně teda trénuješ? Teďka 2krát. 2krát týdně. A máte třeba i víkendové tréninky? Soustředění, to už je i třeba delší, je to třeba 6-9 hodin, ale já už jsem jako zvykla, takže je to jako v pohodě, ale jo, jsou soustředění, jsou i třeba vystoupení. Jsou určitá kritéria pro vystoupení, ať už na základě choreografie nebo hudby? Jsou. Třeba v těch solových kategoriích hudba má mít 1,5 minuty a musíme vlastně na té soutěžní ploše projít všechny 4 čtverce, vpředu i vzadu. Musí tam být 4 doby pochodu a různě nějaké povinné prvky. A třeba v těch velkých sestavách je hudba nějak 2,5 nebo 3 minuty, to už je delší, protože tam je víc holčiček. Ale a kritéria jsou nějak jako stejná, nějaké povinné prvky, pochod, tak. Podle tebe, proč si myslíš, že váš klub je tak úspěšný, ať už na domácí, tak i na mezinárodní úrovni? V čem ten klub je jiný? Tak určitě tím, že nás je i celkem hodně v tom klubu a pořád se nějak posouváme, jezdíme právě na různé ty akce, workshopy
a hlavně se to třeba i, trenérka to hlavně třeba i dává na sociální sítě, takže to vidí hodně lidí, že fakt opravdu makáme často a trénujeme jak na třeba trickpadech, na takových těch žíněnkách, na gymnastiku, že jsme pořád v tělocvičně a potom to samozřejmě vidí i ti lidé na těch soutěžích, že se posouváme, že fakt makáme, že jezdíme i na to soustředění týdenní a tak. No. Ty jsi říkala, že vlastně ty mažoretky nejsou jenom o tom učení té holky, ale je to i spojení baletu, gymnastiky a tak dále. Věnujete se třeba i individuálním tréninkům na tyto sporty, když to tak řeknu, tyto okruhy? Ano, věnujeme. Teďka nedávno jsme právě měli soustředění jenom čistě na pohybovou průpravu, balet, gymnastiku. Samozřejmě teď, když se choreografie staví, tak se samozřejmě víc zaměřují na stavení choreografii, ať se všechno stihne, ať je všechno dobré a dokonalé, ale ty tréninky na tu pohybovou průpravu tam jsou, na balet a tak. Co třeba tvoje zájmy, kromě teda samozřejmě mažoretkového sportu, tak jaké další věci tě baví na volném čase? Tak teď, když píšu přijímačky, tak je to hlavně asi škola. Ale jinak kamarádi, chodím ven, třeba 2 roky zpátky jsem třeba i kreslila, ale to mi vydrželo třeba měsíc. Jsem třeba kreslila na plátna, byla jsem do toho úplně zajetá, ale teď už jako vůbec. Takže ta kreativita tam byla, ale teď už je to spíš škola, kamarádi a přijímačky. No. Máš už jasno, co se týče výběru střední školy? Tak mám. A moje prioritní první škola bude gymnázium v Lučíně, Josefa Kajnara. A pak bych tam asi dala nějakou i pedagogickou, třeba v Ostravě. Ale úplně to nemám ještě na 100% rozhodnuté, mám rozhodnutou jenom to gymnázium Josefa Kajnara. Bavila jsem se o tom s rodiči a souhlasí s tím, ale ty další 2 ještě úplně 100% nejsou. Dá se dobře skloubit škola se sportem? Jde to samozřejmě, musí to jít, ale občas je to náročné, upřímně, ale je to v pohodě, když se jakože dá o tom nějak povědět s trenérama, s rodiči, když to ti dotyční chápou, tak to je v pohodě. Chtěla bys si v mažoretkách pokračovat i přes střední školu, popřípadě i vysokou, a jaký cíl vlastně máš do budoucna? Tak do budoucna úplně nevidím. A jelikož je tohle můj úplně poslední rok v té juniorské kategorii a příští rok už jdu ten nejstarší seniorské, tak spíš třeba bych se pobavila s trenérkou, jestli bych třeba nemohla trénovat víc, protože co se týče střední školy, určitě to bude náročnější, ale nemám určitě nějak v plánu končit, ale myslím si, že už to nevidím na třeba víc choreografií, ale třeba pár a třeba i víc to trénování. Ale to se ještě uvidí, záleží na situaci, záleží na té střední škole, jak budu mít rozvrh učení a jak to bude probíhat. Kolik choreografií si za loňskou sezónu měla dohromady? Měla jsem 7 choreografií, měla jsem 2 sola, baton a to 2 baton, pak jsem měla 4 velké choreografie i za starší kategorii, za tu seniorskou a měla jsem 1 sedmici, tu menší choreografii 7 holek. Jak pro tebe těžké je zapamatovat si jednotlivé choreografie? Je to třeba jako s trénováním paměti, že najednou ty pohyby už jsou automatické? Po těch zhruba 8 letech, co mažoretky dělám, tak už to pro mě náročné není. Samozřejmě, když máme letní prázdniny a třeba měsíc se netrénuje, tak je to těžší, ale když třeba jedeme na hudbu na první tréninku, tak do té hlavy se to zase dostane a už to tak složité opravdu pro mě není. Už taková, jsem na to zvyklá už. Vy jste byli v srpnu na mistrovství světa. Jaké to je dostat se na tu nejvyšší možnou soutěž mezinárodní vůbec v tomto sportu? Tak samozřejmě je to krásný pocit. Vlastně si uvědomíte, že ta dřina za to stála. A je to opravdu radost, vlastně ani třeba potom, třeba v těch i solových disciplínách ne vždycky řešíte to umístění, ale opravdu jste na sebe pyšní, že jste se tam vlastně vůbec dostali, protože už na tom mistrovství světa jsou i zahraniční, jsou tam Polky, jsou tam Bulharky, jsou tam třeba Číňanky a Kyrgyzstán a takhle, tam fakt hodně zemí, takže už třeba ani nemusíte být třeba zklamaní z toho umístění, ale opravdu jenom jste vůbec rádi, že jste se tam dostali. Myslíš si, že mažoretkový sport je
pro každého, nebo jsou potřeba nějaké dispozice, ať už tělesné, po případě spojení hudba a tanec a další? Pro každého to asi úplně není. Myslím si, že spíš samozřejmě o to je zájem, jako holky o to mají zájem víc, ale dělají to i kluci. Je jich míň, ale jo. A jako určitě musíte mít asi nějakou lásku třeba k tanci, k hudbě, ale když se vám do toho třeba nechce, ale pak to zkusíte, nebo to i vidíte na těch soutěžích nebo na různých YouTube videích, tak se do toho dostanete a řeknete si, jo, to je něco pro mě, nebo chtěla bych to zkusit a vždycky můžete skončit, vždycky si můžete říct, že to není pro vás. Pro každého to není, ale myslím si, že když to hlavně ty holky zkusí, nebo když to vidí, tak si řeknou, že by to mohlo být vlastně pro ně, protože je to i dobré v tom, že když nevíte třeba, jestli třeba na jenom moderní gymnastiku nebo balet, tak ty mažoretky jsou opravdu takový dobrý střed, že vlastně se tam zahrnuje jak ten balet a tak i ta gymnastika, jak už jsem říkala. Vám teda startuje nová sezona, pomalu, ale jistě. Máte už pomaličku vymyšlené téma, ať už co se týče kostýmů, hudby, choreografie a dále? Většina choreografií už postavených je i většina hudeb, už se šijou i třeba některé kostýmy už jsou. A témata všechna taky už jsou. A vlastně hlavně v těch velkých formacích a v těch menších formacích jsou témata, třeba nějaké pohádkové, nebo nějaké třeba i strašidelnější horory a tak. A nejvíce asi, no samozřejmě se těším na ty soutěže, to je jasné, ale těším se nejvíc na ty velké sestavy i právě kvůli toho, že se to týká těch témat a je to takové jakože zajímavější. Kde mají možnost vás lidé vidět, ať už na soutěžích nebo na vystoupeních v nejbližší době? Tak v nejbližší době máme teďka vystoupení pro rodiče jenom v Kulturním domě v Hlučíně v lednu, kde se vlastně ukazují všechny choreografie na příští sezonu nebo sezonu 2026. A potom pro všechny lidi, kteří to budou chtít vidět, tak máme 7. února v Karviné v basketbalové hale už oficiální první soutěž. Za těch 8 let si určitě zažila z toho spoustu v tom mažoretkovém sportu. Je něco třeba konkrétního, na co ráda vzpomínáš? Tak nejlíp se asi vzpomínám na soutěže samozřejmě, na ty větší mistrovství světa České republiky, ale samozřejmě i na tréninky nebo třeba na to letní soustředění, kde to není jenom o trénincích a dřině, ale jsou tam hry, je tam prostě zábava s holkama na pokojích, máme tam diskotéku. Takže na to se samozřejmě dobře vzpomíná, ale taky se nejlíp samozřejmě vzpomíná na soutěže, na to vyhlášení, na tu vlastně i nervozitu, která tam je, ale i na mistrovství světa, kdy vlastně tu sestavu některou jedete úplně naposled, tak se na to hezky vzpomíná, že to fakt jdete hlavně užít. A nejoblíbenější předmět? Čeština. A nejvíce neoblíbený? Matematika. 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 Já ti moc děkuju za tento rozhovor. Taky děkuju. Chtěla bys si ještě vzkázat něco žákům, spolužákům, kamarádům ze školy? Tak po případě i holkám z mažoretek, které se možná na tohle podívají? Tak deváťákům určitě, ať se povedou přijímačky, to je jasné. A jestli někdo uvažuje nad mažoretkama, tak ať fakt to zkusí. A holkám z mažoretek, že zdravím. Super, tak děkuji moc. Naschledanou. Naschledanou.